naší princezně líbit nebude. On je totiž chudý. Co ho ti ohrá? Cože je? No, trošku chudý. Já, že bych si měla být chuděste. A princezničko, takový jsou krásný. Jak je tu takhle nechat? Že vás ještě prohlížeš? Já, že si je budu prohlížet. Já jsem řekla, že si je prohlížet nebudu. Nebudu? Nebudu! Tak ale jenom jedním očičkem. Tak jedním očičkem si je prohlídnu. I když jsem teda řekla, že ne. Co? Jeboj! Co to je? To, že je princ? Jo. Taková koule! No to by mě ještě směr. To já, že si mám říct za muže. Máte pravdu. Toho já si nevezmu. Ty jeminko, te poule, koule. Už to jméno, že jo? To je kdo? Prýš? Lička Habán? No, teda jeden horší než druhý. No uznejte. Já mi takovýho manžela. A nevezmu. Já jsem se zase rozlobil. No, ale toho bych si vzít mohla. To je hezký, že jo? Já! Ale je chudě. Správně. A chudě se já si nevezmu. A ne, a vůbec. A já nechci ani jedno. Tak. A já si vyberu sážených. Jo, až bude ples. A budu mít ty zlaté šaty. Teda zlaté ne, to bych zapadla. No to já nemůžu mít zlaté šaty. A to z diamantů. Stříbrné. Stříbrné šaty. Co to říkáte, že tady byl? Kdože tady byl? Princezna. A kdo ještě? Že ona se s ní princezna hádala, že je to tak? Jo! Škrolíčku, to bude zle. Co říkáte? Šáry Mura jí začarovala. Je. Ale počkat, já to vyřeším. Já jsem volníša se škrola. Já princeznu zbudím. A já to chci slyšet. Princezničko! Ticho! Já chci spát! Počkej, princezno, ale já bych chtěl něco vědět. Já bych chtěl vědět, říkali mi děti, že prej tu byla čarodejnice Šáry Můra. A co má být? Že tu byla čarodejnice. No jo, že tu byla čarodejnice. Nejhorší na tom je, že čarodejnice... Já se tak krásně spím. No. Já, princezno, co to je tohleto? Já vidíte to, děti, taky. Co to je? Já. Jiné vlasy! Co to je? A to je? A co to je? Cože je nos? Takový frňák! Co ty? To nemůžu být já! No, já nevím, princezno, ale asi to seš. Počkej, nepotřílej, pryč. To jsi ty, princezno. Já? No to jsi ty. Ty teď takhle vypadáš, víš?